My jsme chodili na diskotéky a tenkrát jsem tancoval úplně na všechno. Bylo jedno, jestli to je hip-hop, nebo dance floor, nebo rockovky, všechno se to míchalo na diskotékách dohromady a lidi nebyli tak rozkastovaný, rozdělený, já jsem hip-hopper, já jsem tohle a všichni se tak nějak bavili, bylo to takový víc happy všechno a spontánní. Když byla nějaká rocková písnička, třeba tenkrát se tancovalo třeba na těch diskotékách, jak se tancovalo na Nirvánu a pak se třeba pustil Snap, takže to bylo takový strašně pestrý a ty lidi fakt jakoby i tancovali na rockovou hudbu a třeba na ten Snap nebo na ty další jako jiný kapely, jo. Takže já si myslím, že to bylo takový prvotní to, že to ta komerční scéna taneční se dostala jakoby na diskotéky pro ty lidi a mohli jí střepat a mohli si ji užít. No a dneska se ty věci hodně vracejí. V těch nových věcech, co dělá Felix Jan nebo tady ty nebo i v remixech DJové z Německa, tak ty používají prostě nějaký plochy a klávesy z té doby a hlavně myslím si, že ty lidi to měli jako dětství tenkrát a dneska už jsou třeba dospělí a přišli zazpomínat tu dobu. Věřím tomu, že dneska ty za 20 let, ty co byli jsou dneska mladí, tak za 20 let taky třeba přijde takovýhle mejdan a budou na ty dnešní hvězdy vzpomínat, budou taky fungovat, jo. Na druhou stranu otázka, jestli ty dnešní hvězdy přežijou těch 20 let, jo. Tady to byla ta doba taková, prodávaly se CDčka. Že maxi singly, jo. Dneska je to hrozně spotřební, dneska ty mladí prostě poslechnou věc a vymažou ji, protože už třeba nefrčí. Ale tenkrát ty CDčka si lidi uchovávali, protože to bylo prostě hmatatelný, mají to někde doma v poličce a občas to pustí, vyndají to z půdy a přišli zazpomínat. A to je právě, myslím si, síla těch 90. Jsme měli rádi Prodigy, právě. Jsme rádi Prodigy a jak byli jsme kluci, jak jsme to chtěli spojit, no, nespojitelný. I první vlastně album, takový demo snímek jsme dělali, jako taneční věci a do toho jsme zpívali jako romanticky, bylo tak divoký, no, a takže určitě Backstreet Boys a i 70, no, ta doba prostě, co v té době bylo, Take That, určitě.